Hrobí. Dokáže, já ti podržím tu zmrzlinu. Počkej, paní. Jo, paní učitelka. Já jsem věděla, že si ho mám koupit. A vidíte, už jsem vyrostla, už je to nejde. Tak já mám si takový velký a mi to nejde. To musíte pomaleji. Otevři mi to. Já ji budu chytat. Jste lepší. Ty fotíš nebo natáčíš? Já natáčím, takže. Foťák, prosím. Jak se máme? Hej, Marcela mě rozkope, až mě uvidí. Počkej, pojď ty. Cořilo nám kolo, všichni si koupili bublifuk, dělají takový kraviny. Taky si to měla koupit za 14 korun. Jo, jenom 14. U Čongu v Blansku to máš za 6. To mám jako vyfotit, jo? Ale nemají ho s hurvinkem. Tak to jsi mě dostala, no. Co? Jste někdo někde záchody? Nějaký otevřený? Ne. Jako nejde. Se pokčiju, Já natáčím v brouku. A jo, do prdele. Natáčíš? Já natáčím celou dobu, ale. Stačilo ti? Stačilo ti, jo. Okej, tohle mi chybělo. Čekej. Jo, dobře.